Trojúhelníky, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte trojúhelník se stranami R, S, T. Popište jeho vrcholy a strany. No opět se bez náčrtku neobejdu. Čili narýsujte trojúhelník. Čili vznikne nějaký trojúhelník, ale pozor, já tady mám zadány strany. No tak dobře, strany. Strana. R, strana S, strana T. No a tak to bych měl popsaný ty strany. A co ty vrcholy? Zas, jo, já už vím. Vždycky název té strany leží proti vrcholu, který se jmenuje stejně. Ale je, protože to je bod, je to vrchol, tak se je popsán velkým tiskacím písmenem. Takže proti straně T bude vrchol velké T, proti straně R bude vrchol tady R a proti straně S bude vrchol S. Takže něco takového narýsujeme. Jdeme na to konstrukce. Tak a já narysuji malinko jinak. Co kdybych to tentokrát, ten trojuhelník narysoval jinak. Vy, malinko jinak bude vypadat, než jsem si vymyslel v tom náčrtku. Tak, nevadí. Takže teď to popíši. R, S, T a teďka strany T, R, S. Já jsem si potřeboval tady udělat místo pro ten zápis, aby to tam nebylo natlačené. Tak jsem s tím trošičku pohnul. Ten náčrtek nemusí stejně vypadat jako konstrukce. To bylo od ruky, no a ta konstrukce vypadá pak, jak jsem si zrovna řekl. Zápis, co jsem to narýsoval? Narýsoval jsem trojuhelník, ale nemůžu ho popsat pomocí stran, musím ho popsat pomocí vrcholů. Vr trojuhelník R, s, T. Tak sice zajímavě zadaný trojuhelník, no ale dokázali jsme si pomoct, no a trojuhelník RST je narýsovaný.